Tak dobrý den, máme 14 hodin, můžeme spít. Michale, jenom si ověřím, že jsem slyšet. Jo, co je slyšet. Čau, čau. Děkuji. Vítám vás na našem dalším díle webináře, který se týká umělé inteligence v produktech Adobe. Seminář pořádá DTP Obchod.cz, dodavatel výbavy pro fotografii, tiskaře, předtiskovou přípravu grafiky. A moje jméno je David Černý a jsem jednatelem ve společnosti Quentin.cz. Dnešní webinář bude mít malinko více zaměření pro produkt Illustrator. Přednášející hlavním prezentátorem je Michal Řehák ze společnosti Rejko Kejko, společnosti, která Adobe produkty používá na denní bázi poměrně nápaditým způsobem. A myslím si, že jako vždy bude jeho prezentace dost přínosná, protože mě vždycky nepřestává překvapovat, jak hluboce ty věci používá. Kdyby vás v průběhu za jakýkoliv dotazy napadly, tak prosím napište je zde do chatu. Pokusíme se buď v průběhu nebo ke konci odpovědět podle našich nejlepších znalostí a zkušeností. Děkuji a rovnou předávám slovo Michalovi Řehákovi. Děkuju, dobrý den. Určitě možná mnozí z vás jste mě už tady zaznamenali, protože tohle není první spolupráce s DTPkem. Jmenuji se Michal Řehák, jak David říkal. U nás v Rejku Kejku ano, pracujeme s Adobe na denní bázi, ale spíš dneska to bude o tom, že vám chtěl ukázat tu hravost toho, co se tam s tou umělou inteligencí skrze vektory dá dělat. Máme tam nové věci, které samozřejmě Adobe postupně tam implementuje, včetně úplně superového projektu Neo, který vám za chvilku budu ukazovat. A jelikož nechci šetřit datový tok, tak vám teď tady takhle zamávám. A vypnu tady kameru a nasdílím vám tady moji celou obrazovku, tak jak vlastně to tady teď máme. A začneme si tady hrát, jako, co se týká vlastně jakoby ilustrátoru. Vy můžete generovat vektory, samozřejmě v Adobe Firefly, klasicky na webovém rozhraní, kde si tady přepnete na generování vektorů a vypíšete ten prompt. Ta systémová část toho, co tady vlastně tvoří, tak zhruba za týden nebo něco takového budu mít ještě přednášku jednu o Adobe Express, která se začíná velmi jako provazovat se všema těma věcma, co se týká vlastně online prostředí. A i ten online dneska tvoří vlastně jakoby valnou většinu toho generování, který tady v tomhle můžete mít. Pojďme skočit rovnou tady do Illustratoru. Já jsem si tady připravil pár nových věcí a ukázek. Budu se snažit vám to ukázat tak, aby vás to bavilo, nebo abyste viděli, jako, co se s tím dá dělat. Když jsem přemýšlel vlastně nad čím tady budu jako vám ukazovat, protože furt je to samozřejmě kreativa, tak jsem si tady, máme tady, jsem děčíňák, tak mám tady pivo, které produkuje děčínský pivovar Kapitán. Tak jsem se rozhodl, že si chci udělat nějakou etiketu s váma a trošku si pohrát s tím vlastně nějakým marketingem i pro ten pivovar. A ta umělá inteligence nám to může pomoct, co se týká vlastně té tvorby. Já jsem si vzal tady předlohu, která se mi líbila. Je to klasický vektor, který samozřejmě mám z nějaký databanky stažený, ale chtěl jsem nějaký originální přístup s tím, že jsem vyžaduju, nebo chtěl bych po té inteligenci, aby mi vlastně vytvořila takovou nějakou strukturu toho človíčka, kapitána, který se mi tady líbí. A vytvořil jsem si tady čistě jenom sloučením, jsem si vytvořil obrys toho vlastně kapitána, kterýho chci. Já v tuto chvíli, aniž bych mu cokoliv řekl, tak můžu zmáčknout generativní výklen tahu a aniž bych tady dával nějaký ten prompt, tak prostě zmáčknu generovat
a v tu chvíli se nám rozjede nějaký proces, který tam tomu tvaru začne přiřazovat ty data a začne tvořit někde tamhle na serveru vektory, který budeme si tady ukazovat a bude vlastně ten obsah jako nám tam generovat. Aniž bych mu cokoliv řekl, samozřejmě ono je to zjevný, že je tady nějaký obrys člověka, je tady nějaký kolo, který asi jako on vyhodnotí v rámci toho, že by to mohlo být nějaký ten kapitán. A to je to, co si myslím, že vy byste měli jako ta umělá inteligence jako netvoří sama, ale vy jste ten guide, který jako jí říká, co má vytvořit. Takže vidíte, že mi vytvořila relativně nějakého, tady píši Švora s nějakým možná i jednoduchým černobílým motivem. A já si můžu teď tady v tom ilustrátoru říct, jako co bych chtěl a jak bych to chtěl řešit dál. Pokud kliknu tady vlastně na tu ikonku toho nástroje jako takového, tak tady je spousta nastavení, který v tuto chvíli ten ilustrátor nebo vůbec ta generativní inteligence vevnitř mi říká. Já si tady teď můžu začít psát a můžu tam dávat, že chci old captain a můžu samozřejmě i česky a když dám generovat, tak mi zase vygeneruje už s mojím promptem jako starého kapitána prostě. Jo? To znamená, že uvidíme, co z toho vyleze a co nám tam jakoby připraví na ty data. A už podle mě bude, když řeknu old, tak automaticky bude mít OSI, bude nějakým způsobem definovaný a bude mít možnost jako to řešit. Jo? Takže hele, už mám relativně hezkýho kapitána. Vždycky, když na to kliknu, tak samozřejmě mám tady kapitánku, aby to bylo asi genderově vyvážený. A mám takového krásného malovaného kapitána, který je velice podobný tomu, co tady sice je vytvořenýho, ale ta grafika jako taková samozřejmě se dá přizpůsobit. Já si sem teď hodím pár věcí ještě do toho, co tady mám. Hodím si sem takovýhle obrázek, který bude říkat vlastně tu tonalitu nebo tu atmosféru, vlastně jak já bych jako chtěl, aby ten vektor vypadal. A pokud tady znovu se otevřu tu editaci, dám si tady referenční styl jako takovej a kliknu si na vybrat zdroj, tak se mi změní v kapátko a já můžu buď kliknout tady na jednotlivé elementy toho vektoru, a nebo můžu kliknout i na tu fotografii jako takovou. Jo? Tak, v tuhletu chvíli on si vzal tu generativní výplň, má přizpůsobení toho stylu a já znova hit the button a jedu a generuju kapitána tady v rámci nějakého obrázku, který se mi líbí jako tematicky, nebo abych jako docílil toho, co já chci. No, vidíte, že on začne řešit nejenom ten face toho kapitána, že bude asi víc zamračený trošičku, ale bude to i částečně barevnostně jiný. Jo? Tady vidíte, že asi se mu to moc nepovedlo, tady už taky moc ne, ale tohle je relativně vkusná nějaká jako generativní tvorba. Takže vy jste schopni mu tady jako postupně pomocí tohohle vkládat ty informace. Já tady teď ještě otevřu jeden obrázek, já nevím, kdo tady mám tady ještě, tak. Mně se líbil ten skolo takový dědula, tak to vezmu si tady jenom tu paletu a tady si ho takhle dám jako referenci, kliknu si na tohle, znova se vrátím a dám tady vybrat zdroj. A myslím si, že to musím teď seskupit, aby to on bral jako celou skupinu. Tak, generovat, vybrat zdroj. Jo, a už tam jako celou skupinu a dám tady generovat. Vidíte, že furt drží ten obrys, který vy tam vytvoříte, ten referenční, vlastně ta výplň, která se děje v tom vektoru, tak se děje vlastně na základě té siluety, která tam je, ta se nemění.
on vlastně jenom doplňuje ty jednotlivé věci, které se tam týkají toho obrázku a generuje vám ty data, které tady jsou v rámci toho, co chceme. Takže vidíte, že v tu chvíli už změnil i ten styl, změnil tu barevnost na velmi podobnou barevnost celého tohohle z toho a jsem schopný během pár chvil mít jako nějaký alternativy, s kterými se potom dá pracovat. Vidíte, že ji můžete rozdělit, můžete si dál jakoby i editovat, ukládat, můžete tam řešit další elementy, které potřebujete spravovat. A ta výhoda je ta vektorovost toho celého objektu, který v tuhletu chvíli tady máme. Co je dobrý, je, že dneska, pokud vezmete různou paletu, já tady třeba označím tohle z toho pána, dám tady importovat nová skupina vzorků a jsem schopen z těch barev, který tady teď mám, tak z té kresby jako takový, tak si vytvořím barevnou paletu. Jo. To je pro mě jako zásadní, že ve chvíli, kdy mám třeba takovéhle vektory nebo i ty obrázky, které tady jsou, tak z nich si můžu vytvořit tu paletu a samozřejmě ve chvíli, tu paletu tady mám, tak jsem schopný si ten obrázek i v rámci tohohle z toho přebarvovat a jsem schopný si tam s tím hrát a můžu si tam nastavovat tu barevnost furt tak, jak potřebuju. To znamená, že nejste odkázaní na to, že to je vygenerovaný, ale vždycky do toho můžete šáhnout a můžete si tam do toho začít připravovat ty svoje data, které v tomto případě jsou nějakým způsobem definovaný pro ten marketing, aby tomu klientovi jste schopni během chvilky vytvořit ideje, který potom rozpracujete. Protože to rozpracování pak je jako složitý, že tady určitě budete mít spoustu reziduí, jo, nejsou ty tvary dokonalý, je potřeba vždycky do toho trošičku šáhnout, aby ten vektor potom vypadal. Víte, že tady určitě budu chtít nějakou kotvu, která bude podobná té kotvě, která je tady, takže spíš jde o to, že ta umělá inteligence vám pomůže v rychlosti takhle udělat ty koncepční věci, které chcete tom řešit a zároveň vám pomůže jako budování ty ideje, která tady je. Takže ta základní část, která se týká vlastně toho generování těch dat, tak je tady řešená vlastně jednoduchou cestou. Je to ten Firefly vlastně implementovaný do tohohle z toho nástroje, který tady vždycky otevřu, generativní výplň tvaru. A vy samozřejmě máte možnost si tady volit ať už tu sílu té předlohy, nebo můžete si zvolit, že chcete víc detailnější. Samozřejmě ve chvíli, kdy tady kliknu na ten barevný tón a kliknu si tady na určení barev, tak vidíte, že teď už tady mám i to políčko těch barev, který jsem si teď tady vybral z toho mýho preferenčního obrázku a můžu tady takhle v klidu si naimportovat jednotlivé barvy, z kterých chci, aby mi ten algoritmus složil ten obrázek jako takovej. Třeba vynechám černou a dám znova generovat. V tu chvíli zůstává referenční styl, ale bude se mi řešit třeba ta barevnost, která se mi líbí tady u z toho obrázku. Jako takový. To znamená, nejste odkázaný jenom na jednu fotku, můžete si tam nahrát svoje palety, můžete tam mít nějaké svoje tonality, které vlastně jakoby se tam dají tímhletím způsobem relativně jednoduše přidat a vlastně budete generovat na základě těch vašich vstupů detailnější nebo propracovanější ty obrázky, které se týkají toho, co je. To znamená, tady vidíte, že zase mi zůstal ten vzor toho, co tam je. A mám tady nějaký další 3 alternativy a třeba tato se mi bude líbit, jakože ji na něco použiju dál, tak si to skopíruju a můžu pracovat s nějakým tím obrázkem dál. Samozřejmě ve chvíli, kdy chci tady přebarvit, tak je tady nepřeberné množství barev, takže můžu tady invertovat, můžu si to tady nějakým způsobem otočit, přebarvit to, co bude potřeba. Každý políčko se dá řešit samozřejmě zvlášť, takže vy budete možnost do toho zasáhnout a zase generovat dál to, co je potřeba. To je teď to, co je v Illustratoru jako základ. Já vám chci ukázat jako další věci, které se s tím dají dělat.
ať máte možnost jakoby potom s tím i samozřejmě vyzkoušet to. To je to, co vlastně vy jste si měli tady jako z mého pohledu produktivně nějak jako tvarovat, dávat. A já tady třeba teď vytvořím úplně hrozně jednoduchou jako pozadí nějaký, uděláme si tady prostě jednoduchý oblouk, nějaký ty etikety a další nástroj, který tady v rámci toho je, tak je vlastně generování vzorů. Vy v tuhletu chvíli můžete napsat jakýkoliv prompt, který tady do toho chcete. Já jsem si tady připravil, protože mám tam, chtěl bych udělat nějakou etiketu na pivo, tak jsem si připravil motiv chmelu, řeknu, že tam chci nějakou čárovou grafiku a dám generovat. V tu chvíli vám začne generovat pattern, vektorový pattern, který budete mít implementovaný do toho obrysu nebo do toho tvaru. Můžou to být písmenka, můžou to být jakýkoliv další tvary, který vy si tady budete připravovat, nakreslíte, nebo si to importujete. Jo. A v tu chvíli, kdy to tady máme, to já tady přehodím, protože teď jsme to generovali do tahu, jo, tak vidíte, že vám vytvořil motiv chmelu a vy si tady můžete v klidu přepínat ty jednotlivý motivy a generovat si relativně jednoduše nějaký patterny, které jsou samozřejmě potom aplikovatelné dál. Znamená, pokud tam budu mít nějaký, ať už se to týká textů nebo čehokoliv, tak máte jako relativně originální pattern a vidíte, že ten pattern ve spoustě situací tam zůstane fixní a vy si budete měnit jenom tu velikost a budete si tady editovat vlastně ten obsah toho, co tam je v tom vnitřku jako takové. Ve chvíli, kdy tohleto máte, tak je tady ještě nový nástroj, který se jmenuje Model. To je vylepšený, nemyslím si, že to má úplně jako s tím AIčkem, ale nějaký algoritmus tam je. A ten model v tuhletu chvíli je, že si tady otevřu nějaký obrázek jenom, který jsem si tady stáhnul jako pivo. Tak mám tady pivovar, ne, potřebuji mockup, tady máme mockup. No, vezmeme sem. Trošku se mi tady zvětšil, tak já se ho udělám na nový obrázek tady šoupnem. A dáme si sem ten mockup, zmenšíme to malinko, kde jsme to měli na A4. A krása toho je, že vy tomu ilustrátoru jste schopni říct, aby si domyslel a dopočítal, kde ten obrázek na tom pivu nebo na té skleničce bude. Takže pokud já tady si vezmu ten obrázek tady z toho souboru, a když si vezmu tohohle z toho kapitána, vložím ho teda sem do tohohle z toho failu. Nechce se mi, tak musím ještě jednou, pardon. Já mám zaseknutý počítač. Nechce se mu. Už naskočil. Tak. Takže on vidíte, že kopíruje i ty další věci, co se týká vlastně toho obsahu. Tak. A ta krása je v tom, že teď to mám jako nějaký vektor a ve chvíli označím i ten obrázek a tady mám novou paletku modely. Model se to jmenuje, je to normálně tady okná model. Tak mám tady předlohy, to jsou jejich vytvoření nějakým způsobem aplikační věci, to znamená, pokud si tady vyberu, že chci tu čepici, tak on ji tam vloží. Mám tady nějaký grafické věci, výborný je to právě na takový ty korpority, kdy tam tvoříte si nějaký loga, teď to někam musíte umístit, tak všichni jsme dřív kupovali ty jednotlivý mockupy, do kterých jsme se tam jako chtěli nějak jako trefit, tak jsme to dávali na sáčky, na hrníčky, aby ty loga vypadaly. Ale dneska to pokročilo, takže ve chvíli, kdy tady zmáčknu, vyberu teda na té ploše, vyberu ten obrázek toho mockupu, vyberu to logo a dám vytvořit model, tak se najednou děje zhodnocení obrázku, on začne ten obrázek analyzovat, je tam nějaký algoritmus, nebo jestli to dělá AIčko, teď to nevím, a začne tady vyhodnocovat vlastně, kam by na ten obrázek to mohl dát. Mám vyzkoušený, že tam
lze vložit i vícero obrázků nebo vícero vektorů do jednoho mockupu, to znamená, vidíte, že to půjde i na to pivo, i na tu skleničku, ale abyste si to tady mohli uložit, ten mockup jako takovej, tak on nepodporuje zatím, co jsem pochopil, tak nepodporuje více vektorů v jednom mockupu. Jo, to znamená více vektorový mockup. No a ve chvíli, kdy to takhle mám, tak se koukněte, hele, a ono mi to tady takhle krásně je schopno na ten mockup umístit ten vektor i na tu skleničku tady a samozřejmě dál můžu zmenšovat, zvětšovat a co je úplně největší pecka, takže na to dvakrát kliknu, tak mám furt ten file, furt si s tím můžu prostě jako pracovat, jo, což je jako super. Jo, takže ve chvíli to potřebujete jako řešit, potřebujete si to s tím přesunout, tak můžete. A pokud označíte více jednotlivých vektorů, dejme tomu samolepku, pak budete mít nějakou etiketu nebo něco takového a dáte ho spočítat, tak on je vám tam umístí, ale neumí to uložit jako do vlastní šablony tady do vašich modelů. Tuhle tu chvíli, když dám tady jakoby uvolnit, tak mi to pustí a musel bych tady samozřejmě uložit ten model jako pluskem a on by v tuto chvíli přidal tu šablonu, která má vlastně ten jeden mockupový prvek jako takovej. Zkoušel jsem tady vytvářet i vícero jednotlivých, že jsem měl na té etiketě mockup, že jsem tam opravdu proházel a napsal mi, že zatím v této verzi neumí uložit tady jako vícero mockupů na jeden takovýhle obrázek. Takže i oni tady mají, když se kouknete, tak mají vždycky jenom jeden obrázek, nelze tam vložit třeba i nějakých jako vícero věcí, zatím asi na tom pracuju, protože ta funkce se rozvíjí jako velmi a přijde mi, že to je za mě jako super powerful a dá se s tím tady jako blbnout opravdu pěkně a de facto to simuluje někde ten Photoshop, kde jsme občas jako museli maskovat, aby jsme se k tomu dostali a pro takový ten rychlej náhled tomu klientovi v rámci toho, jak by to mohlo vypadat na tom tričku třeba nebo něčem takovým, tak se to jako perfektně hodí a přijde mi, že tohle je fakt jako dobrý na to, že to je i uvěřitelný v rámci, vidíte, že on si ty piva hoří, samozřejmě není to úplně dokonalý, když se podíváte tady, tak je tady nějaká křivka, která to pivo jako ořezává, ale na tu první dobrou si myslím, že je tohleto dobrá funkce. Další věci, které se tady jako udály a v tom ilustrátoru jsou velmi zajímavé, jsou teďkon vektorizace obrazu. Já tohleto teďkon zavřu, ale tady nezabírám nějakou jako enormní paměť. Zavřu ten mockup. A ta vektorizace toho obrazu, tak dřív jsme samozřejmě měli nějaké možnosti, která má 4 a vložím teďkon tady jenom nějaký, dáme to pivo, tak jsem si tady připravil pivo a dám tady pivo. Tak ve chvíli tady zmáčknete vektorizovat obraz, tak máme tady nějaké to nastavení, které jsme si říkali. A já, když jsem dal tady 6 barev, OK, bude to nějakou dobu trvat, jsem s tím smířený, tak začne vektorizovat a dávat dohromady. Ale samozřejmě těch 6 barev v tuhletu chvíli není nic moc, co se týká jako vzhledu. Takže co má ilustrátor teď novýho, je, že umí do vektorizace toho tvaru umí vložit přechody. Takže já si tady kliknu, že nechci teda 6 barev, ale že chci foto s vysokou věrností. Teď by to mělo probíhat tady vzadu. Doufám. Šup. Tak, už to udělal. Jo. Vidíte, že máte teď tady to foto, ale furt, když to přiblížím, tak se bavíme o tom, že máme jednotlivé barvy a vidíte tady ten přechod jako takový. Ale pokud jste si dali to foto s tou věrností, tou vysokou, tak se vám tady rozsvítila paletka v tom vektorizovat obraz. Se nám rozsvítila paletka přechody. A když zaškrtnete přechody a chvilku počkáme, takhle vidíte tady nahoře, už se tam krásně vytvořil přechod, který
mám jakoby nativně, už to není jedna barva vedle druhý, ale je to přechod. A když dám vyhladit přechody, tak vidíte, že mi tady krásně už vyžehlil ty jednotlivé tvary těch přechodů. No a ve chvíli, kdy dám tedy rozdělit a tady rozdělím skupinu, tak vlastně ten obsah vevnitř už je prostě přechod. Jo? Takže jsem schopen s tím přechodem nějakým způsobem pracovat a jsem schopen jsem schopen do něj prostě šáhnout a vytvořit si to, co potřebuju. My jsme dřív samozřejmě řešili ty přechody, které jako, ať se to týká strukturizace nebo vůbec, tak občas ten nástroj přechody jako v tom byl složitý. Takže tady vidíte, že si můžu upravit ty základní věci, co se týká vlastně toho. Ale co je teď jako slušná novinka, i co jsem jako koukal, že to dřív taky nebylo, tak vy máte možnost si přetáhnout určitý množství barev, který tady máte v tom zorníku, tak si je rovnou můžete přetáhnout do toho palety těch přechodů a on vám ten přechod vytvoří. Takže já když si teď tady kliknu na oranžovou, červenou a dám tyhle ty 4 barvy, přetáhnu je takhle do toho, tak mi automaticky vytvoří přechod z těch barev, který tam tahám. Což je super, protože dřív jsme tady klikali jak blázni, aby jsme si tam jako něco nastavili a teď vlastně můžu si tady jako přetáhnout ty barvy, které potřebuju, tak si tam jenom přetáhnu a v tu chvíli tam jsou a můžu si tady s nima pracovat tak, jak potřebuju. Velmi dobrá věc jako na urychlení práce a na vlastně jakoby přesun vektorů v rámci gradientů a výplní na takový ty hezký obrázky a i z té umělé inteligence vám vyleze nějaký vektor, který občas je potřeba vyplnit a tady máte možnost ho docela slušně jako přeměnit z fotky a za mě palec nahoru, protože si myslím, že tohle je jako velmi dobrá funkce. Když už jsme u těch vektorů jako takových, tak samozřejmě pivo, máme tady nějakou etiketu, máme tady nějaké jako dané věci, ale já bych vám teď chtěl ukázat to, co se mi zatím z těch vektorů tady v rámci technologie a takových věcí líbí nejvíc. To, že máme generativní umělou inteligenci tady přímo v Illustratoru, tak to je velký bonus pro nás, pro jako grafiky, protože si můžeme generovat data. Ale já bych vám chtěl tady ukázat nový projekt, který se jmenuje projekt NEO. Tenhle ten projekt NEO je zatím ve fázi beta. Je to aplikace, která je na cloudu tady puštěná. Je to vlastně jakoby něco jako 3Dčko, ale to 3Dčko má úplně jiný jakoby filozofie v rámci vektorů, než doposavad ten ilustrátor měl. Tam jsme si mohli vytvářet ty 3D objekty a mohli jsme si tam dělat nějaké záležitosti. Ale já bych vám tady chtěl ukázat, jako, co se mně líbí v rámci vektoru, NEA a umělé inteligenci. Tak pojďme na to. Když se přihlásíte na projekt NEO Adobe.com, klasicky potřebujete účet a dáte Create, tak se vám tady roztočí kolečko a načte se vám nějaký rozhraní, který tady v tuto chvíli tvoří deska, s kterou si můžete hýbat a hned jak na ní kliknete, tak olala, tady se nám posunu ty Teamsy, olala, jsme ve 3D prostoru. Máme tady nějakou krychli, máme tady nějakým způsobem možnost si s tím hejbat a já vám ukážu, v čem tkví tady jako bomba, která si myslím, že za chvilku bude fakt jako suprová. A to je tady import SVG. Ve chvíli vytvoříte jakýkoliv vektor, tak si ho sem můžete implementovat. Můžete si ho sem načíst a můžete z něj vytvořit 3D objekt. To by nebyla taková nějaká jako specialita, ale on ten 3D objekt teď slouží jako mockup pro umělou inteligenci. Takže já třeba teď vím, že spousta našich grafik potřebuje, když to řeknu zjednodušeně, infografiku. Jo? Já si tady můžu teď s tou kostičkou jenom v rychlosti ukážu, co se tady dá dělat. Takže máme tady nějaký select, máme tady nějaký shapey, to znamená, jsme schopni
si tady tu kostičku protahovat. Máme tady nějakým způsobem Algin, což je vlastně jako zarovnání objektů. Je tady textový nástroj, takže kliknu psát text, pak je tady nějaká rotace celého tohohle z té scény jako taková, posun, což funguje kolečkem myši a máme nějaký zoom. Tady dole je nějaký základní edit, který je jakoby kopie, vytvořit snímek obrazovky nějakého frameu, můžeme kopírovat materiály a klasický okno nějakých funkcí, které jsou tady vpravo. Já v tuto chvíli samozřejmě můžu kliknout si tady na Move, takže hejbu s tím obdélníkem, nebo ten čtverec, který je teď dole na té zemi. Ve chvíli zmáčknu Edit, tak se dostávám do té křivky jako takový, takže můžu ten obdélník zmenšovat, zvětšovat, můžu tahat jak potřebu. Z Illustratoru víte, že když budete tahat za rohy, tak můžete z toho dělat kolečko, můžete z toho dělat základní věci. Ale co je pecka je, že vlastně tady vpravo už máte paletky a jakoby ikonky, které vám říkají, hele, ale bacha, ono se tady může dít ještě něco navíc. To jsou samozřejmě 3Dčka jako takový. Takže vy tady máte možnost ovlivnit ty základní věci a dávat to dohromady. A já vám teď ukážu, na co to je. Tak, lítnu sem a začnu tím, že bych teď chtěl vytvořit ten nějaký tank na pivo, kde se vaří pivo, nebo něco v tomto smyslu. Jo? Takže jestli si dobře pamatuju, tak tank je nějaký kulatý, tady nechci žádnou výplň, tady si dám nějakou žlutou nebo oranžovou, to je jedna, abych to viděl. Ten tank asi bude mít dole nějakou základnu, takže vezmu, že bude třeba takhle mít dole nějaké jako rozšíření. A dole si tady můžu vytvořit nějaký jednoduchý podstavec, třeba obdélníček nebo něco takového. Tak, zarovnáme to na střed, uděláme si z toho v cestáři prostě jeden obrys a nebudeme to komplikovat a dáme tomu tady prostě jenom černý obrys. Jo? Takže mám tady takhle černý obrys, nic složitýho, nic specifického, ale tím, že budu tuto věc používat, tak si ji vezmu a dám si ji tady do úplně samostatného okna. Můžu ji exportovat, já si to radši udělám tady jako na jistotu, takže tady vložím jenom samotný ten objekt. Šup. Tady přejedeme. Tak. Ještě se ho zmenšíme, toho nemáme nějaký obrovský. A dávám soubor. Uložit. Jako samozřejmě můžete ukládat na cloud nebo kam potřebujete. A dám tady kontejner. A dám tady 1. Tak. SVGčko dávám uložit. Vlezu zpátky do toho systému tady. Teď tu krychli, co tady mám, tak si ji smažu. Dám jenom delete. A tady dám import SVG. Plocha, ikony, Adobe prezentace, Illustrator a mám tady kontejner 1. Tak, dávám otevřít a vidíte, že mi vložil teď nový objekt do toho našeho failu. Vidíte, že automaticky dokáže ten objekt jakoby přiřadit na plochu, kterou potřebujete. To znamená, ten Algin vám tady funguje velmi jednoduše. Ve chvíli, kdy na to kliknete, tak tady máte nějaké možnosti. Samozřejmě jedna z nich je ta barva, takže můžeme jít do nějaký žlutý. Můžeme tady řešit, jestli to chceme jako metalický, aby to bylo odrazivý, průhledný a nějaké ty základní prvky, jako takový. Ale tady dole se děje, že chceme shape. Ten shape je extrude, což jsem teď jako dělal, ale my můžeme dát i revolve. A v tu chvíli tady máte možnost si to celý vzít, zmenšit a můžete si to otočit. Teď tohle z toho budu brát, jakože tady ještě si vlezu, že si pozici, nebo spíš rotaci, si přesnou, takže teď tady mám 135 dáme, tady dáme 90, tady dáme 0, a tak 40, mám posunutý, tak. A vidíte, že když dám tady move, tak budu hejbat po jednotlivých osách, jako takových. Když chytím tu kostičku, tak budu zvětšovat, otáčet a dávat dohromady. Ve chvíli, kdy
si to takhle zmenším, hodím to tady na tu plochu a dám tady vytvoř copy, tak mi tady hodí copy a takhle krásně mi tady vytvoří třeba druhý nějaký kontejner. Tady to skopíruji ještě jednou a dám tady takhle kontejner. Tak. Teďko, já jsem si tady připravil už trošičku nějaký data, takže si tady vezmu trubku, dám otevřít. Tahle ta trubka potřebuji, aby třeba šla takhle, nebyla takhle extrudovaná, takže bychom ji mohli zmenšit. Vytvoříme ji, jakože bude malinko trubka. Vyfoukneme, zmenšíme ji a já si tu trubku posunu třeba sem. Tady si ji teď jako zduplikuju. Takovýmhle způsobem. Hodím ještě 1/3 tady. Tak. A dál si tam naimportuju. Tady jsem měl ještě nějakou káť, tady jednu. Tak si kliknu na tu káť. Tak ji zmenším. Táhnu, odtočím. Dám jí teda lepší barvu a udělám jí nějakou světlo, jakože bude nějaká kovová třeba, metalik, darkness, tak. A hodíme si ji sem. Dejme tomu, že to bude jako konec na té trubce takhle a budeme to mít takhle roztažený, jo. Tak, dejme tomu nějak takhle. Tady dáme nahoru, extrude ještě. Můžeme takhle rozmazávat a dávat dohromady. Tak. A ve chvíli, kdy tady teď jako mám takhle nějaký náhled, tak já jsem si teď tvořil pomocí vektorů, který můžu editovat, tak jsem si tvořil, jakoby, teď řeknu úplně blbě, půdorys nějaký fabriky, kde vlastně vyrábí pivo. A teď bych chtěl z toho zpracovat nějaký hezký obrázek. A tady mám library, zatím tam nic nemám, ale ve chvíli kliknu tady generate, tak se mi tady objeví umělá inteligence, klasicky Firefly. A když sem napíšu půdorys továrny na výrobu piva, všechny části výroby. Uvidíme, co nám udělá. A dám generate. Tak v tu chvíli on vezme tu předlohu, kterou jsme si tady vytvořili z těch vektorů a budeme tady tvořit nějakou jeho verzi té předlohy, která vlastně bude zachovaná na těch 3D objektech. Uvidíte za chvilku, že zachová tu strukturu, kterou tam máme. To znamená, vidíte, že tam jsou nějaké části, které jako jsou vygenerované. A pomocí toho promptu teďko, vlastně já jsem si tady vytvořil nějaký schéma, který on mi dodržel. Dodržel mi ten vnitřek a udělal mi velmi jednoduše na můj poziční návrh tu aplikaci. Takže já tam mám 3, mám tady nějaký trubky, mám tady nějakou káť. Samozřejmě ve chvíli, kdy chci style efekt, tak tady můžu si dát style efekt, anebo dokonce můžu tady nahrát obrázek. To je to, co jsem tady chtěl jako předlohu, tak jsem si tady vytvořil teď jenom předlohu a můžu mu zase znova dát generovat obrázek. My teď tady máme obrázek, který je jakoby když to přeženu Instagram třeba nebo něco takového, to je jenom frame, který vám tady jako ukazuje, jak velký to je, ale on se zaobírá celou tou plochou. Jo? A vidíte, že vzal ten styl a během chvíle vytvořil obrázek, který jsem si tady jako nadefinoval, já jsem to tady nedal úplně přesně, ten prompt se dá napsat, to si myslím, že mnohem rozumějíc. Ale bomba je v tom, že vám furt zachovává tu vektorovou část, kterou vy jste si tady vytvořili. Takže já ve chvíli, kdy tady kliknu na ten prvek, já tady teď to zavřu, jo, nechci tvořit, teď to zavřu, tady si dám edit a zjistím teda, že jich tam budu chtít víc, tak já tady kliknu na ten tady dám copy a vytvořím si tady další. Výborná funkce tady je, že máte array, takže když dám array linear, tak se mě to tady jenom zaptá a kolik, v jakém směru.
Takže tady dám 1, dám tady 3 podél a dám tady distance. A v tu chvíli mám kopii, kterou tady jako můžu mít. Tady si vezmu zase duplikaci, hodím si tady další. Můžu si samozřejmě tady volit ty jednotlivé věci, můžu si tady přímo pojmenovat to, co je, což je super. Mám tady zase možnost překliknout zpátky do té umělé inteligence. A teď tady nechci referenční obrázek, chci jenom teda půdoristované na výběru 2. Odškrtnu to všechny části výroby, jo. Napíšu moderní provoz. Vidíme, co nám udělá. A nám generovat. A teď si vemte, že tady můžete vytvářet jako obrovské množství dat, který byste tvořili velmi složitě a té inteligenci byste velmi složitě říkali, kde co má být, jaký to má být části a co byste tam chtěli. A tímhletím principem v tomhletom NIU jste schopni relativně error nějaký, nevím, něco se mu tady nelíbí, netuším proč, netuším, kde je zádrhel, ale asi nám tam někde hlásí chybu, zkusíme to ještě jednou. Tak máte vlastně jakoby jistotu, že vám vygeneruje ty data stejně, tam, kde jste si to vytvořili. A netuším, error genetic images Firefly. A podíváme se, jestli máme kreditů, máme dostatečné množství. Netuším, kde nás teď tady omezuje. Zkusíme teda smazat ten prompt. A jestli to na něj není nějak moc. Přece jenom je to v beta fázi, jo. To znamená, není to jako, že by to byl odladěný produkt a je možný, že nám tady jako bude takhle jako vyhazovat, což teď při tom školení samozřejmě není úplně košer, ale funguje to. Takže tohle to si myslím, že by mohlo být pro vás zase další jako skok dál. Nechce se mu. Nevím proč teda, co ho tady trápí. Jestli tam máme moc objektů, zkusíme tady posunout ten obrázek a musíme posunout tohle, nevím, co se mu tady děje. Ale věřím tomu, že pokud to tam nahrajete a budete tam mít jako nějaký data jednoduchého rázu, tak jednak ty obrázky tady odsaď už samotný budou vypadat dobře. Jste schopni si je vyexportovat k sobě do ilustrátorů, můžete si s tím hrát, můžete si tady řešit jakoby kameru, osvětlení, jsou tam, tak nevíme proč, to bych asi načíst znova. Jsou tam spousta aspektů, který se týká právě barevností a jednoduchých jako efektů, který se tady jako dají připravit. A tenhle ten projekt, pokud jednoho dne bude implementovaný do Illustratoru, což si myslím, že by se třeba jako dalo udělat, že by se tam jako do toho engineu něco takového nahrálo, tak já budu jako velmi rád, protože tohle je věc, kterou tady se jako horko těžko občas dělá a my co umíme teda 3D klasického rázu, že jsme schopni si jako vytvořit 3D model a něco s tím dělat. Já si se můžu naimportovat jako spoustu dat, který mám už jako předělaný, ale ve chvíli, kdy tu umělou inteligenci chcete donutit jako kreslit něco přesnějšího, tak občas narazíte. Ale tady si myslím, že ta integrace bude superová. Nehledě na to, že je vidět, že počítají i se substance materiálama, takže vy tady můžete si říct, že prostě ten style reference, že prostě to bude cihla a bude to prostě nějaká cihlová záležitost. A to si myslím, že bude velmi powerful i do budoucna jako takový. Takže to je teď za mě jako informace, co teď je novýho tady v AIčku, v Illustratoru jako takovým. Ty novinky samozřejmě oni přidávají postupně, ať už je to generování ikonek na cestě, nebo právě těchto přebarvení různých jednotlivých referenčních stylů. Doporučuji vyzkoušet si to, funguje to bezvadně, zatím si myslím, že jako na kreativitu je to výborná záležitost a samozřejmě strávíte spoustu času generování toho promptu. Nám se docela teď vyplácí to kombinovat s ChatGPTčkem, to už jsem říkal minule,
že tomu ChatGPT řeknete na konci, co vlastně chcete vytvořit a on vám pomůže vygenerovat ten prompt, který já tady mám Old Captain, ale kdybych tam napsal nějaký detailnější jako popisy, tak třeba, že má fajfku a kouká se skrz brýle, tak je schopen to tam určitě dosadit. A myslím si, že nás čekají hezké věci a určitě už tohle je za mě jako docela slušný posun těm věcem. Takže pro tuhletu záležitost pro teď, co se týká toho ilustrátoru, tak asi jsem vyčerpal to, co jsem si tady připravil. Doufám, že jste aspoň namlsali nějaké nové informace, aspoň u toho NIA, protože ten je opravdu za mě superovej. Pohrajte si s tím, je to na adrese projekt.nio.adobe.com a ilustrátor jako takovej, tak doufujeme, že se bude dál vyvíjet tímhletím tempem, že se tam budou dostávat věci, které budeme mít pro denní potřebu a jsem za to rád. Já vám moc krát děkuju. Tady skončím sdílení, já vám tady přepnu prezentaci, se vrátím zpátky k kameru, teď vám zamávám. Takže takhle my si tady hrajeme. Děkuji, Michale. Jinak, kdo byste měl ještě teď potřebu se mě cokoliv zeptat, buď do chatu, nebo zdvihněte tady ruku, ať můžeme vám třeba přidat za zvuk, abyste se mohli zeptat přímo. Já bych se chtěl zeptat, Michale, jak je to s hardwarovou náročností? Ty věci potřebují přece nějaký výkon, nebo to řeší Adobe servery a všechno běží jenom přes internet? Já to vůbec netuším. Teď to, co jsem vám tady ukazoval, tak ono to je trošičku ošemetný v tom, že ten TeamViewer a vůbec ten datový přenos těch obrázků, tak netuším, ale pokaždě, když to mám zapnutý, tak mi to zpomalí ten počítač. Nemám pomalý počítač. Máme tady Threadrippera, má to, myslím, že 64 jader, 128 GB ramky, SSD disky a i v tu chvíli vidíte, že občas se to kousne, ale ono to daný tím, že taháme data ze serveru dole. Takže co se týká náročnosti, tak ilustrátor sám o sobě je hladovej, jako vždycky, ale to výpočtové zázemí si myslím, že leží na bedrech Adobe a nemyslím si, že probíhá něco u vás na počítači. Myslím si, že se to odešle a že to vrátí zpátky ten prompt z té nějaký jeho připojení, protože když jste offline, tak vám samozřejmě to moc nejde. Jo. Máme nějaký dotaz ještě? Jenom pro informaci, co to znamená ten jeden generativní produkt, generativní kredit? Ve smyslu, každý ten jeden prompt dá jeden generativní kredit, když to vygeneruje 3 varianty? To je furt jakoby jeden kredit. Jo, je to zmáčknutí tlačítka, co jsem pochopil teda aspoň. Jo, to znamená, ve chvíli zmáčknete tlačítko, tak vám odečtou kredit. A ty 3 obrázky, tak samozřejmě jsou jakoby v tom jednom kreditu, který si tam jako... To je prima, protože součástí toho celého balíku Creative Cloud v jednom předplatném je 1000 generativních kreditů. A to tedy sleduju, že je asi bohatě dost na běžnou práci. Kolik jich třeba vy spotřebujete za měsíc? My se do toho vejdeme, protože nejdeme toho tolik, jako v té kreativy na to, aby jsme si nepomohli. Ty kredity jako takový ve chvíli, kdy si s tím hrajete, tak samozřejmě ubývají a on je někdy velmi těžký tu inteligenci ukecat, aby vám dala to, co chcete hned na poprvé. To znamená, že ona vám jako bude pomáhat. Já jsem vám tady se snažil ukázat, že čím víc referenčních věcí, čím víc jako jí popíšete, co chcete, tak tím méně utrácíte. Ale ve chvíli, kdy chcete jenom obrázky a u těch videí si myslím, že to je ještě jinak, že to není úplně jako za jeden kredit. Ona už dneska umí generovat i do Photoshopu, do premiéry videa, takže si můžete říct, jako chci video vygenerovat a tam si nemyslím, že to stojí jeden kredit už. Jako, jo. Takže tam to potom samozřejmě lítá a ty videa se dají dělat a když je chcete upravovat, editovat, něco doplňovat, tak samozřejmě je to náročný i na tu strukturu. Ale nám tady, jako, když to řeknu,
každému v té jedné licence a ten měsíc to bohatě stačí na tu kreativu. Tam problém nemám. Děkuji. Dobrá. V chatu nevidím žádné dotazy. Nikdo nezdvihá ruku. Michale, tak v tom případě velmi děkuji za dnešní prezentaci a s vámi ostatními se tedy loučím a doufám, že zase brzo budeme moct udělat něco podobného. Já vám moc krát děkuju, snad se vám to líbilo a jak tady píše paní inspirativní, tak a to mělo být inspirace. Dejte si. O to tady to je ten software. Děkuju moc, mějte se pěkně. Taky. Děkuji, nashledanou.